Vynikajícího úspěchu dosáhli malí tanečníci z taneční a pohybové školy DMC Revolution v Litoměřicích. Stali se letošními mistry České republiky v dětské kategorii hip-hop, když vyhráli turné taneční skupina roku 2013. Hip-hop jako takový je určitě braný jako kultura. Je to samozřejmě směs různých tanečních stylů, to znamená, že každý tanečník může najít svůj individuální taneční styl, který mu sedí a který jede. My jsme se zaměřili tedy především na street dance a break dance. Připravujeme se tak, že nejprve dáváme dohromady vazby, které se děti učí, potom to spojujeme a samozřejmě to obhodíme o přechody, tvary, aby celková ta choreografie jakoby byla koukatelná, lidem se líbila. Lenka nás to pořádně učí a my ji pak vyhráváme. Makali jsme tím, že jsme posilovali a plně jsme trénovali každý trénink. Já jsem trému měl, hlavně když jsme jeli na ty závody, tak jsem se bál, že to nevyhrajeme. Ale vyhráli jsme všechny tři kola v taneční skupině ruku a dvě druhý místa v Dance Life Tour. Trému jsme měli fakt všichni a jako snad všichni jsme rádi, že nás Léňa tady to naučila a že jsme to mohli vyhrát. Litoměřiští DMC Revolution nejsou na výsluní tuzemské taneční scény žádnými nováčky. Přestože škola existuje teprve od roku 2009, pozbírala už řadu ocenění na regionální i republikové úrovni. Například taneční skupinu roku ovládly její děti už po druhé v řadě.